Tady je, tam nahoře. A já nemůžu se uvědět. Ale zase, koupil jsem si nosila busy. Já ani ne. Počkej, já se oblíknu. Já nejsem ani mokrý. Tak já se oblíknu. Ty veď do kopenek, nebo jsem tě neviděl. Tak. Jo, už mám myšku, takhle skvělej. Nebo musí mi poslat nějaký dopis. A počkej. Já jdu nahoru. Kapucu. Já si tady zůstanu. Jen kapucu. Kde nemám signál. No, spasklo. A já si jsem zlato oblíknutá. Tak já na ty dopis. Za chvilku to budu. Vlastně. Wow. Lásko, já už mám dopis. To jako ten kód si musím dát do... A ty už jsi tady? Musím si svíknout výraz. To je ta kapuca. Vypadá mu rozumně. Lásko. Ticho, já volám. A tak, zeptám se, Luku, nebo nepěl se mnou. Jo, teď ten Takhle. asi se do mě namiluje. Lásko, Ano? Udělal jsem půjdeš si... se mnou na kamoše. Jo, a jo, Já jsem... Líbí se moje vlasy? Jo? No já bohužel se to nemůžu na Roblox si koupit. Tak mám asi mu 100 Já jsem. Ona nám závidí. Ona radši u Kika. Já jim podepřu. Hi. Ona ti taky napsala hi. Co tam napsala? Jo, mám tu kamarádku jednu, pozval jsem. Jo. Musíme dolů. A kde to je? Kamoši jsou... Nahoře. Napravo, dolů. Aha, já jsem se splet nahoru. Aha, tam jsou kamoši. Já jsem volal platu. To je sva? Tady? Ne, oni šli do nemocničky. Pojď. Ok, já nevím jí, jsem krá... Počkej, Tady. a oni nás pozvali na jinou tajemství, který se skvěl. Au, to byl... Počkej. Networky. Tady to mělo být. Tak ahoj. Jo, jdu si do baráku. Už jsem doma. Musím si zavřít. Už jsem doma. Já jsem jako... Lásko.
Lásko, kde jsi? Lásko, kde jsi? Mám po tebe dáleček. Mám něco po tebe. Jsi dáleček? Jsi dáleček? Lásko? Lásko, mám něco po tebe. Ne? Ne? Zasměl po ní kytičku. Co tam dělá? Já. To bolí. Nemáš, víš to tajemství. No, to máš to... Nevím. Tomu Halloween nemám rád. Cože? Musím ho zhodit. Ježiši, to povedlo. Já si jdu koupit svý bráček. Lásko, jsi za mnou? Mám ještě něco po tebe. Můžete mi najít. Tady. Ne? Tady. Co? Tady. Na to číslo můžete. Ano, asi nebude dáleček. Má zavřeno. Otevřeno. Hele. Mám po tebe něco. Ty seš tou kytičku? Ta byla růžová. Už bílá. To někdo zvoní. A to ani nevím, kdo zvoní. A to otevře. To... Uklidička. Ta uklidička. Mám ji otevřít? Jo, ta uklidička. Ta bude po tebe dělat všechno. No tak jo. A jo, říkal jsem to. To jsem ani nečekal. Tam leží. Co to dělá? Mám. Matej, koukej. Budu to opakovat. A já jsem umřel. Jo, zvonil. Zvonil někdo. Někdo se opěčí podle tebe. Co? Ty máš zavřeno, ty prostě.
Bleh. Ježiši! Co to udělal? Co jsi udělal? Stop. Ňu. Ňu. Já žiju. Ale Já jsem duch, co? Já nejsem duch. kde je ta uklidíška? Já nejsem duch. Kde je? Já nevím, lásko. Uklidíš. Ty chceš tady bydlet? Lásko, kde jsi? Hledám jí. Já jsem u... Asi nám hlava. Jdu to líbno, tak už nechci. Je to zima.